Já si podívej, králové se vrátili domů, no vidím to, byli slavně uvítáni, ano, uvařili jim horkou čokoládu. Ale ne, to nechci vědět. No tak to čaj, bylo... zelený čaj, tam tady pijí, má hudoček. Jak to bylo dál s Ježíškem? Jo tak, jak to bylo dál s Ježíškem, tak za několik let, když král Herodes zemřel, se Ježíšek s rodiči mohl vrátit zpátky do Nazaretu. Mladý Ježíš tam vyrůstal a pomáhal tatínkovi v jeho tesařské dílně. Se s ní s kamarádi. Ano, jen je potřeba se s ní s kamarádi. Jako to uměl král Václav. Král Václav to byl moudrý a spravedlivý panovník. A nikdy nezapomínal na chudé lidi. Poslechněte si legendu o králi Václavovi, který žil kdysi dávno v naší zemi. Na Štěpána dobrý král Václav z okna hledí, všude kam se podívá, závěr je alenky. Svítil měsíc a byl mráz, máli jako dívky, a v tom spatří chudáka, jak tam zbírá dříví. Chlapáže, pravil král, podívej se honem, odkud je ten sedláček, víš-li něco o něm? Pane můj, ten sedláček, vidí tamhle kde jsi, u studánky v chalouce, pod samý milé jsi. Páči i páni, kde jí nosí jí zubíny, kdo jde
Ano, ano. Láska může člověka hřát. Určitě víte, s kým je vám krásně teplo. Přece s maminkou a s tatínkem. A nebo s tím, kdo nás má rád. Ale ještě víc hřeje, když sami máme někoho rádi. Určitě znáte ten hezký pocit u srdíčka. Tak si hezky sedněte, opřete se a zavřete oči. Myslete na maminku, když s vámi večer sedí u postýlky. Když máte ruce knížku, ze které vám za chvilku bude číst. Máte je rádi a ona má ráda vás. Chrání vás, jste jenom vy. Patříte k sobě a víte, že to tak bude už navždycky. Vždycky tu bude maminka, která se večer podívá na krizi a bude myslet na vás. I když už budete velcí a budete mít svoje děti. A jim budete sedat na postýlku a číst jim pohádky. A tohle poslední koledu si zaspíváme společně a hezky nahlas.